na pláž. Jdeme na pláž. Těšíme se, už tam jsou asi ostatní, můžeme se podívat z balkonu, vlastně tam jsou. Tak my vám je zabereme, vyšpionujeme je odsaď. Tady na tom chodníčku uprostřed, tady, tak už tam čekají, nebo nečekají, ale prostě si na pláž bez nás a my musíme přijít, protože jsme stali pozdě. Ale součást naší vacation tak je i to, že se vyspíme hezky, že jo, takže, jo. Takže proto jo. Vyrážíme. Vyrážíme. Tak jsme tady. Já jsem tady. Jsou zase vlny docela, viď? Jo. Cože tady máš? Já jsem tady udělala na Amy past. A ona musí skákat na tyhle ty tři kopečky. A v jednom z nich je balón. My jsme tohle vždycky hrávali k svaly spolu, takže my to známe už, takže mě natočí. Že v jednom z nich je balón, a ty jo. Musíš uhodnout kterým? Ne, já musím skočit a s tím to zjistím. Aha, tak pojď. První! Vyhrál! Vyhrál! A tady taky není. Teď to udělám tobě. A dáme, když se tady hraje. Ano. Je to dobrý? Teď jde Tomáš. Teď to na těla, takže jeden se těch tří je balónek, jo? Jo. Ty vogo, velmi těžké rozhodování. No. Nevadí, nevadí. No. Ani ne. Se mu nedošla. Neúspěšné. Neúspěšné. Píša. Moje řada? Jo. Tady je fronta. Moje nechty, prosím. No tak to je něco. Hezky, co? To je nádhera. A matching. A jo? No jo. Super. První moře v životě. Yeah. Tak co? Líbí se mu to. Líbí se mu to. Tak Adamek je poprvý v hoříčku. My jsme se nasnídali a teďka jdeme zpátky na plážičku. Takže naše klasická snídaně v 12:32 hodin. My jsme tam ještě pokecali s Kákou, byli jsme tam s Adámkem, hráli jsme se s ním chvilku a teďka jde papat a spinkat a my jdeme na pláž. Přesně, jaký si to uděláš, takový to máš, jo. Takže my se jdeme vyvalit teďka trošku. Jdeme se protože vyvalit. Já jdu pak do fitka, jdu makat, viď? Máš do fitka. Na rozdíl od vás tam. Hej, my budeme cvičit Pamelu. Pardon? Pamela, pro ty, kdo mi neví, kde je Pamela, tak já cvičím, my cvičíme s Pamelou. Tady je valej na pláži Pamelku. Právě, to je Pamela Rave se jmenuje a má úplně nejlepší cvičící video. Já jsem z toho cvičil jednou s Amy, jsem cvičil břicho a nemohl jsem 3 dny se zvednout ani z postele. To je fakt úplný hardcore. Úplně jede a ona to dává jak nic, ona ještě do toho se tam usmívá v těch videích prostě jo, a jede si svoje. Upravuje si vlasy. Jsme tady. Tamhle už je růžena, takže jsme správně. Tak naschle. Naschle, užij makat. Si to, užij si to. Děkuju. Takže my budeme zase cvičit Pamelu s maminkou, takže vy s vaším fitkem si vůbec tady nevyskakujte. Už ní, prosím tě, už ní. Kluci tady napouštěj airtrack a nafukovačky. Airtrack je nafouknutý, už ho dostávají ven. A tak máš kostičky. Máš kostičky? No. Už mají i nafouknutý kruh a lehátko, Šarlí se tam s tím trošku pere. Cože, že? Že Míša musel přelejzat plot, protože nám tam spadl kruh. Ježiš, že Míša musel přelejzat plot, protože vám tam spadl kruh. A oni už nesou velkýho páva na pláž. Protože chtějí mít nějakou nafukovačku, ale dneska hodně fouká, takže tam berou jenom toho páva, jestli to vidíte. Airtrack. Tady. A airtrack, tak si to užijte, Šarlí, já přijdu. Adámek tady pracuje. Celou myčku si vyklidil. Ty jo, ty jsi ale frajer. Tomáš zároveň byl teďka nakoupit. Tady přinesli tyhle dvě obrovské tašky kolů a tenhle ten gigantický melon. My se byli cvičit, to je ale... Totálně gigantický. To bylo vlastně takhle. Tak řekni, proč jste nebyli cvičit? No tak takhle dnešní naše fitko. Úplně nikdo nikde. A víte proč? Protože oni v neděli zavírají v 1 a je 1:45, takže cvičit nejdeme. Paráda, prostě Itálie, no, klasika. Po nákupu melonu jsme vzali ty nejtěžší věci, co tam byly, aby jsme něco dělali, ale do fitka jsme se nedostali, takže...
Nevadí. Bohužel. It was meant to be. O, přinesli jste mi ajstíčko. Tak jsme ti přinesli ajstíčka. A prosečko. A prosečko. A ještě jedno ajstíčko. Ne, dobrý, přesně, dobrý. Tohle to je úplně takový summer drink. Já jsem teďka akorát na cestě na pláž. Chtěl jsem si jít zacvičit tady na to plážový takový ty hrazdy, jak tady jsou, ale je to úplně přervaný, takže dneska má být asi rest day a jdu se trošku počlíkovat na pláž, aspoň když jsem tam byl dneska jenom ráno a pak odpoledne jsme byli ještě na tom nákupu a zkoušeli je do fitka a tak dále, takže si jdu teďka vykompenzovat tady ten celý den hezky na pláž a trošku popopálit. Zjistil jsem, jo, že jsem už tady docela červený, takže úplně si říkal právě, že je zvláštní, že ještě nejsem totálně spálený, ale už to přišlo, takže bohužel, no, takže musím hodně mazat teďka, abych pak mohl chodit, jinak já vždycky chodím úplně takhle. Jo, takže to nesmí nastat a mám takovejhle hezkej McQueenovskej ručník na pláž, takový jako ideální. Koukejte, jsem tady, let's go. Furt fučí, ale je krásně. Se mazlíte, nebo co děláte? Ne, ona se o mě ohřívá, protože mám teplý břicho a ona je úplně ledová. A mě to hrozně studí. Děkuju. Už jsi ohřátá? Jo. Ukaž ty tvoje růžový vlasy. A k tomu růžový tričko, takže má to své opodstatnění. Ano, růžena prostě. My jdeme teďka s Tomášem ho doprovodit, protože jde cvičit do venkovního takového fitka. Já se vám přiznám, já dneska cvičit nebudu, protože mám ženské problémy, takže je mi trošku špatně, takže to nechám na příště. Ale Tomáš tady jde využít šance, že se uvolnilo venkovní fitko, takže my budeme tady celou udělat... dobu bylo úplně narváno, teď tady není konečně nikdo, takže paráda. Takže my budeme dělat psychickou podporu se Charlie Wake Charlie. A tam bude s kočkou ještě. A ještě tamhle kočka, jestli je vidět, takže víme, kam jde Charlie, jasně, za kočkou. A mamka s Kákou jsou teďka na procházce s Adámkem, protože Adámek musí si zdřímnout, takže tak. Charlie, opatrně, to je docela creepy, jak tam tak jako ta černá kočka sedí. To vypadá, jak vždycky v těch pohádkách se změní čarodějnice na kočku, tak tak přesně také vypadá. Jo, ne, asi. Charlie jako si jí fotí, ne? Oh, ona se tady o mě teďka úplně otírala, úplně se tady s náma mazlí, ona je úplně roztomila. S Tomášem tady cvičí nějaká paní, takže vtipný, no, co? Charlie taky jede tady, že jo? Tady jedeme s paní bomby. Ty tady jede, jo, ano. Tomáš tady cvičí s paní, se tady střídaj. Jako na to kolíky je docela hustá. Já mám ráda ten muslo. Já? Co? I like turtles. I like turtles. Jo. Dobrý. Taková opička. My jsme se teďka napapali, navečeřili a teďka se jdeme převlíknout na apartmoš a jdeme kam? Kam na zmrzlinu. Jo. Dneska, víš co asi? Co? Jsem tu větší ještě. Fakt? Mám úplně hladochuť. Nebo si tam dám nějaký ten poháros. Takže jdeme všichni na zmrzlinu, je Adámek, ale ten usne po chvilce, takže tam bude spící, ale jinak jdeme všichni. Adámek ležící spící. Adámek ležící spící. Takže jdeme rychle přehnout a jdeme na zmrzku. Naše výprava už se vypravila. Šarlinka je zase růžena, ukaž růžena. Celá růžová, klasicky. Outfitček, ano, zlato outfitček. Tričko, 1500. My ladíme, koukej, ukaž barvu. Jež, ladíme, ukaž. Písková. Ukaž můj outfitček. Naše výprava, směr zmrzlina. Vypadáme dohromady jak nějaký průvod. Tomáš už tady vybírá zmrzlinu. No protože zase mi dali pryč tu mrdí. Já si vždycky tady vyberu nějakou a tomu nerozumím, tak ji vyzkouším, že jo? A teď bych si ji dal, ale ona tady podle mě zase není. Já to mám lehký, já si dám zase čokoládovou. Já mám takhle čokoládovou se šlehačkou a ostatní si říkají. Já si dám pistáciovou a slaný karamel. Ten pes je tady. Jo, maminka si ho vzala, jo. Jak se mu ztratil pes? A ona je taková lehká, tak člověk nepozná. My máme dojedenou zmrzlinku a teďka tady jdeme po obchůdkách. Tady jsou takový trhy. Stánečky, takový trhy. Já už jsem si koupila takovýhle hezký náramek bílej. Nebo ne, nekoupila, maminka mi ho koupila. Takže děkuju mamince za krásný náramek. A tady takhle to vypadá. Tak
takovýhle stánečky jsou tady všude. Je to úplně hezký a je takový úplně hezký západ sluníčka. Káka vezme si své mimínko, který spínká. Mimínko spínká. Spítám. Chcete vidět takovej ten úplně klasický, nejvíc kýčovitej západ slunce u moře? Tak koukejte. Takhle ruka, rande, moře, západ, jídlo, sexy holka a jdete. Mě ulítla bramburka. A ulítla nám bramburka. Klasicky jsme to zapomněli ukončit, to už jste na to zvykli určitě, takže dejte like a odběr a vidíme se zítra u dalšího videa. Dobrou. Zítra. Bo rychlý.